vždycky našim dětem vyprávěla pohádky. Ať už pro radost a zábavu, třeba na cestě autem, nebo i pro útěchu, když ji něco bolelo. Obdivoval jsem její schopnost proměnit každou situaci v příběh, který děti vytrhl alespoň na chvilku z jakéhokoliv trápení. Ve chvílích pohody ale naše děti chtěly slyšet nejvíc příběhy z Jaruščina vlastního dětství. Co zažívala jako malá holka, hlavně se zvířátky. A místo, aby jen z patra vyprávěla, jak na to byla zvyklá, zkusila tyto své příběhy napsat. Věřil jsem, že její vyprávění může obohatit nejen naše děti, ale může být zdrojem radosti a útěchy pro stovky dalších dětí i jejich rodiče. Proto když Jirka a Věrka Skřivánkovi zveřejnili zprávu, že rozjíždí nové nakladatelství, rozhodli jsme se jim Jaruščina vyprávění nabídnout. A jim se zalíbila natolik, že se hned vrhli do práce. V listopadu půjde kniha do tisku, zkrášlená o Věrčiny působivé ilustrace. Manželé Skřivánkovi přišli se svým vydavatelským projektem akorát v době, kdy nám vydání a následný prodej knihy může pomoct pokrýt náklady na individuální vzdělávání našich dětí. Tomu jsme se nedávno věnovali jen u naší nejstarší dcery, která si navzdory silným handicapům v oblasti učení uchovala k učení nejkladnější postoj ze všech našich 3 dětí. Čím to je, že její hlava i srdce zůstaly nejvíce otevřené, i když jí v učení brání nejvíce všelijakých překážek. Rozhodli jsme se proto vyzkoušet individuální neboli domácí vzdělávání i u naší nejmladší dcery, která sice nemá těch handicapů tolik, ale jejíž vztah k učení se po nástupu do běžné školy kontinuálně zhoršoval. Jestli by důvodem motivace k učení mohl být ten skutečně individuální přístup, kterého v běžné škole nelze dosáhnout. Obě naše děvčata se tedy budou vzdělávat v domácím prostředí. 3 dny u našich přátel, které takto vzdělávají své vlastní děti spolu ještě s několika dalšími, včetně těch našich, a zbývající dny u nás pod vedením Jarušky. A něco takového je dost nákladné. Především to znamená ztrátu příjmu z klasického zaměstnání, které přitom není možné vykonávat. Nějaké Jaruščiny příjmy snad budou z lektorování primární prevence na školách a pak už jen z prodeje knih. Doufáme tedy, že to klapne. A kdyby ještě něco zbylo, máme společný sen s našimi dětmi. Učit se a vyučovat v nebi otevřené škole. V prostoru, kde budou děti vnímány skutečně individuálně. A přesto se budou učit společně s ostatními dětmi více v kontaktu s přírodou i sami se sebou. Tak, aby zůstávaly otevřené nejen lidem a všem dobrům a krásám světa, ale i tomu, co jej přesahuje. Jako na vodě kruh, jako napnutý luk, a já v teplákách kluk. Chci, abys byl neohrožený druh, deštěm do mých such a světlem do mého deště.